Ahoj lidi! Čau, jak svině, děcka. Takže je tady další díl. Jedno. Je tu další díl našeho... Si odpravím mikrofon, tak? Ano, je to další díl. Je tu náš další díl našeho pořadu na jeden Ano, život, ano. nebo jeden život. Přesně tak. A minulém díle Ano. jsme zjistili, že Nig je naprostý pakoš, Ano. protože šel kolem pyramidy a vůbec to nezaregistroval. My jsme to zjistili, když jsi byl tady. Ne, já jsem tady furt. Nemyslím ke mně, u mě doma. Aha, no pak jsme se na to dívali společně a zjistili jsme, že Nig je pakoš. Takže my jsme se rozhodli, že tu pyramidu najdeme a půjdeme ji, jak se říká, odpanit. No, ale kde Někde v poušti, podle mě. Pamatuješ si, kde byla je? aspoň? Tak to bude těžké jí hledat, jako, tak to je nesplněná mise, no tak jdem do domu nebo něco takového. Jdem do důl. Jdem vytěžit Jo, to je pyramidy. hrozné. Ne, v pohodě. Jsem ze serveru zvyklý na letání a No. tady běhám jak retard. A tady podle mě není. A kde byla? Kde asi bude? Tam někde, kde byl ten, tam jak byla hlína, protože ona byla tak... No Tak tak se moc musíme vidět, že vrátit. se divím, že jsem si toho nevšiml, víš. Ona právě nebyla, ona byla právě ze zemi, že jo. No a je tu s náma ještě jeden člověk. No. A to je Václav Klaus. Dobrý den, já jsem vám přišel ukradnout pera. Aha. Svůj bych chránit si svůj klenot. Ne, já si chlaním svoji propisku. Tak jo, našel jsem les. Myslím, že A tam někde to bylo, no, ale... vedle lesa je les. Tak jako to je pak těžko, tak to asi nenajdem kamu. Tu můžeme běhat celý den jak retardí a Dobře, snažit takže se hledat my teď něco. vypneme video a uvidíme se za chvilku. Ne, počkej, počkej, počkej. To nebudeme vypínat, to je zbytečné. No a než to najdeme, to unudíme. No, než tak to vypneme za chvilku, ne? Tak jako co? Ale musíš mluvit. No jo, ale tak já se soustředím, kde to je, ale není to vidět, A tak jako tak ale... snad můžeš dva dny věci No jakože jo, najednou. ale jakože ne, ale jakože jo. Tak to potom se znamená dávat na kariéru Let's Teď Play jsem a s jako ní víš co? skončil. No právě, že tak proč to točíme? Nevím. Počkej, jak se sprintuje? Kariéra let's playera, vole, jak se sprintuje. A tak to, že nevím, jak se sprintuje, neznamená, že nejsem dobrý hráč. Jenom to prostě... Aha, teď si mi to brutálně seklo, jenom to prostě nepoužívám, že? Já jsem se zarůbil, jak cip. No jo, dobře, ale kde to je? Tak si tu vyskáču, já vás tu zamču a bude. Zamču. Neuvěříš, co jsem našel, tyhle, tady by bylo luxusní vole stavení, něco postavit, tady akorát hrajeme Ultrahardcore, takže stavit něco, ty, a proč se to seká, No jo, ale... jak na, co se to seká, jak na táboře zpomalených, ty. Ale já to nemůžu najít. To je problém. A víš co, super, když to najdu já teďka, tak nenajdu zase tebe. Tak mi dáš jenom suřadnice a tam nějak dobil Hamse, ale... No, Tam by tak. to mohlo být, hej. Jo. Jo, já tady zžuchám ze schodů. Já jsem to viděl. No to já už jsem, ale mi připadá, že jsem už strašně daleko. Já jsem v tom videu neměl zaple... Neměl jsem v tom videu zaplety? Iniciály, no jasně, vole. Souřadnice. Co? No ne, teď se na to dívat nebudu. Musíš, ne? V pohodě. Jakože jsme to stopli, koukli se na to video. Pak tam došli, jo. Já jsem našel lávu, ty jo. Mám! Jo. Fakt? To byl Anik? Zkuste, jestli to půjde. Ne, počkej, tak Zkus to je jenom nějak, to je tupnik. nějak, to je... To Svoby? Ne, Tupolnicka. No to nejde, tak mi nejsou řadnice. Jsem tě napsat dva, vole, už. To je zvyk, vole. Jsou řadnice, no. X minus 230 No. a Z 62. Tak to jsme úplně v prdeli. Co?
Tak tohle to stopneme teďka. No a začíná noc, takže si pohni a zatím stopneme. A za chvíli jsme tady. Vítejte zpátky, teda my vítáme zpátky, teď Objevil nevím. jsem nemorý kaktus. Nick tady dělá kraviny s kaktusem. Máš hlad, Johnny? No teď už ne ani, ale... Jsi znažil kaktusu? Ne, ne, ne. Díky. Tady je ta Musím pyramida. Vyhodit do budoucna. Tak já teda... Hlavně to neposrat teďka. Jak to chceš udělat? Ona je úplně zakopaná. Že jo? Máš lopatu? Ne. Tak to bude těžké. Možná u nás doma, ale já nevím, kde bydlíme, takže to pak bude prdel. Jo, tady je to pak vchod. Pak bude prdel tady hledat to zpátky, vole. Tak počkej, tak já udělám lopatu. Jo, já jsem našel vchod, tady je, Niku. Máš kolik? Skok ti ubere 3 srdíčka. A Kostě 5, vole. Žiješ? Jo. Já ne. Zgebni, já ne. Zgebni prase, jedno debilní chcípní. Já jsem dostal solidní čočku. Neměl mě, baba. Dobrý, zbylo mi pár srdíček, je to v pohodě. Ty ho honí, on tě honí, tak ne! Jo! Ty kdo, tak teď já tam pomalu jdu tu vykopat. Fuj, ty vole. A teď hlavně něco neposrat. Pojď vedle mě, máš krumpáč? Ty nemáš krumpáč ani? Tak já budu kopat zároveň s tebe i sebe. Ty vole, tohle bylo o nervy. Tak jo, já kopu tebe a zároveň sebe. A já jsem na truhle, ty nešlapej na to, prosím tě. Na co? Debile, ne! Ne! Ty vole! Ježiši! Ty vole, říkám ti to, nešlapej na to, ty sakra, proč na si co? Na to šlapu? Řekl, nešlapej. Proč? Ty jsi debil, ne. Ty jsi škůj, to není možné, to ty vole. Jsi tu, Niku? Jo. Koukáš na to? Jo. Proč jsi na to šlápl? Proč? Jste řekl, že na tohle nesmím šlapat. A ty jsi nikdy nebyl v pyramidě? No už jo. Po druhé pole a po druhé zvuděl to sada. Proč? Ne. Niku, to jsi ne. Ty vole, to ne. Proč? To není možné. To snad není možné. Ty vole. No super. No co teď jako? Začnem znova nebo? Já nevím. Jako tak to už to jako... Můžem říct, že se nám to smazalo třeba nebo něco takového. By jsme nebyli za úplné retardy. Že se nám to smazalo. Protože ty vole... Jdeš do pyramidy, kde jsou TNTčka. Vidíš pressure plate a ty na něho šlapneš. No. Proč? Přesně mi neřekl, že na to nesmíš šlapat. Říkal jsem, nešlapej na ale... to je asi dostatečné. No jasně, já neřekl na co. Jo jasně, tak na co asi, když je tam jenom pressure plate, že jo? Ty vole, ne. Já to seru, fakt, ty vole. No, takže tím to asi končí naše série. No, tak jako je to na jeden život, tak konec, no. Proč? Hej, tohle ti budu vyčítat do konce života. Dobře. To je horší, než když jsi zapomněl ty moje narozeniny. Jsem na ně nezapomněl. Ne, nezapomněl. Ne, nezapomněl. Jo, já zapomněl. Jsem to v hlavě.
No ale zapomněl to, tak proto No na to jasně, to zapomněl. akorát tak říct, že máš narozeniny. No, aha, takže za to můžu já super. Já jsem na, a jo, já za všechno můžu, a já jsem na to šlápal Jo. vlastně. Dobře. Tak jo, tak loučíme se s váma, děkujem, že jste s námi měli Jo, trpělivost, a kdyby díly něco, a kdyby tak něco, tak nic. Kdyby nic, nic. no, uvidíme, jak bude pokračovat naše série Minecraftu. Normální Minecraftu. Sice nevíme, co budeme, ale tak dále. No, uvidíme, no, tak se mějte hezky a asi čau, no. Tak čau, čau. Přijdu domů ze školy a než začnu dělat úkoly, kliknu na odkaz od Lenky, kde vyrábím sušenky. Zpočátku mě hra nebaví, to klikání je únavný, ale stále koukám po očičku, zda našetřím na babičku. A tak klikám, klikám, klikám dál, já chci být sušenek král. A tak klikám, klikám, celý rok do sušenek jsem cvok.